Já jsem Pitmaster a vítejte v mé grilovací akademii. Dneska jsem tady sám, Daniel nám odletěl do Texasu, kde bude s dalšíma 450 pitmasterama soutěžit na mistrovství světa ve stejcích. A my si dneska uděláme zauzená líčka na červeném víně s citronovou bramborovou kaší. Hovězí líčka na červeném víně jsou jídlo, se kterým se při jeho přípravě budete mazlit. Líčka jsou nejnamáhanější sval na zvířeti, najdete je tady takové tváři. No a líčka máme telecí, hovězí, vepřový, a pokud je váš řezník nemá, tak je má nejspíš pod poutem a nebojte se mu o ně říct. A začneme tím, že si líčka očistíme, sundáme z toho ty blány, hlavně ty velký, ty menší ty tam necháme, protože ty nám potom do toho krásně pustí ten kolagen. A až je budeme mít očištěný, tak si nakrájíme na menší kousky a okořeníme si to kořením spok, sůl, pepř, cibule, česnek. Samozřejmě kořeníme z obou dvou stran. A když máme takhle parádně okořeněno, tak s tím můžeme do grilu. A než se nám líčka zauděj, tak si připravíme zeleninu, voloupeme a nakrájíme si ji na drobno. Utekla nám hodina a půl, líčka by měly být parádně zauzený, tak se na ně pojďme podívat. No vypadá to naprosto božsky teda. Se na to těším. A jdem si představit grill na přímou zónu. Potřebujeme z grillu vyndat deflektory, aby jsme měli přímou zónu, aby nám ta přímá zóna krásně hřála na ten litinový hrnec, v kterým to budeme dělat. Samozřejmě jde to i přes deflektory, přes nepřímou, ale dělalo by se to zbytečně dlouho a výsledek by byl stejný. Můžeme si tam dát litinový hrnec, který jsme si zatím dali předehřát tady v krbu. Když nám to tak hezky hoří, tak proč to nevyužít? Takže hrnec vememe, dáme ho pěkně na ty rošty a samozřejmě v tom krbu to nenahřeje 100% rovnoměrně, tak si to necháme ještě chvíli dohřát takhle pěkně v grilu. Myslím si, že kotlík bude nahřátej už rovnoměrně. Sundáme pokličku, dáme si tam kosku másla nebo půlku kosky, podle toho, kolik toho máte. Necháme parádně rozpustit. Protože nám to jede o 106, tak už můžeme přisypat tu zeleninu. A než se nám zelenina zarestuje, tak si připravíme další koření a věci, které do toho přijdou. Takže mám tady asi 3 bobkové listy, mám tady 6 kuliček nového koření, 6 kuliček jelovce, potřebujeme nějaký kvalitní rajský protlak, tak ten si rovnou otevřem. A nějakou kvalitní barbecue omáčku, tak dneska třeba tady tu. Máme parádně zarestováno, skvěle se to povedlo. Uděláme si tam takhle trošku místo, ať máme kam dát ten rajský protlak. Zarestujeme si ho trošku. Přidáme trochu barbecue omáčky, aby jsme tam dostali další nakouřenou chuť. A zarestujeme to spolu s tím rajským protlakem. A můžeme si tam dávat ty líčka. Po chvilce přidáme to koření, jak jsme říkali, bobkový list, jalovec a nový koření. A přilijeme tak 3-4 deci vína, kterým to vlastně podlejeme, v kterým to budeme potom dusit. Ještě si to trošku promíchneme. Přiklopíme a necháme pěkně dusit. A počítám, že to bude další tak zhruba 2-3 hodinky. Líčka máme hotový, byla to nějaká stará kráva, trvalo to skoro 3,5 hodiny. Pěkně jsme to tahli, podlili jsme to celou flaškou červeného vína, pak jsem to ještě podlival vývarem. No a teď si jdem připravit tu citronovou bramborovou kaši. Mám tady brambory uvařený,
přidal jsem si tam trošku teplýho mlíka, tak si to rozšťoucháme, přidáme pár plátků másla, takhle 3-4, přilejeme ten citronový olivový olej, takový 3-4 žíce, podle chuti každej samozřejmě, ještě si tam přistrouháme trošku citronový kůry, znova si to ještě rozšťoucháme a mixerem si to jdeme vyšlehat. Kaši máme takhle parádně vyšlehanou a jdeme si pro líčka a můžeme servírovat. Koukněte, jak nádherně to vypadá. Úplně úžasný. Líčka úplně parádní. Krásně umělaný do měka. Tak nadáme si tu naši citronovou kaši. Nadáme si ty naše skvělý líčka. Přidáme i spoustu té zeleniny. Já mám rád, když je takhle rustikální. Samozřejmě, kdo chce, tak si to může rozmixovat a udělat si to úplně do hladka. Ale mě to nejvíc chutná, když je to takhle nahrubo. A takhle parádně máme hotový naše hovězí líčka s citronovou bramborovou kaší. A to nejlepší nakonec. Jdem to ochutnat. Tak myslím, že to čekání stálo za to. Koukněte, to líčko, to se úplně rozpadá. Máme ho nádherně zauzený. Tak nabereme trošku zeleninky, trošku líčka, přidáme kousek kaše. Úplně jak dort. Úžasný. Tak to byly naše hovězí líčka barbecue s citronovou bramborovou kaší. Povedlo se to úplně náramně. Zkoušejte. Mějte se a ahoj!